Tak vítejte u dalšího videa. Dneska si uvedem na trh nebo prostě do povědomí další produkt, který považuji za unikátní z několika důvodů, které samozřejmě ozřejmíme. Dnes bude řeč o tom, co je to vitamin D3, co je to vitamin K2, proč je to dobrý používat v synergii nebo současně. Jde o synergické látky, které kooperují a ten balans těchto látek, případně ta kooperace, vám může přinést řadu benefitů, což oceníte zejména tady v době, kdy jsme zmítáni koronavirovou pandemií. Řada z vás možná tápe v tom, že u některých vitaminů máte mikrogramy, u některých vitaminů máte miligramy a někde máte pro vás zřejmě takový divný pojem, divný znak IU, což jsou vlastně International Units, mezinárodní jednotky. To se nepoužívá jenom o vitaminu, používá se například i u inzulinu. Ale pokud jde o vitamíny, například o vitamin D, tak mezinárodní jednotka konkrétně znamená měrnou jednotku pro měření nebo pro množství účinné látky. Mezinárodní jednotka není o hmotnosti, ale právě tedy o tom biologickém účinku, o tom biologickém efektu, proto se někde preferuje používání právě těch mezinárodních jednotek. Pokud jde o vitamin D, chcete-li zjistit, kolik je v mikrogramu vitaminu D mezinárodních jednotek, tak stačí si tuto hodnotu vynásobit 40 a máte tedy, kolik je to mezinárodních jednotek, pokud si nepletu. Stejně tak, chcete-li zjistit mikrogramy, tak musíte tu hodnotu vydělit, čili vezmu množství vitaminu D v těch mezinárodních jednotkách, vydělím 40 a máte tam, a vyjde vám vlastně, kolik je to mikrogramů, jestli mi rozumíte. Možná je vám už to jasnější, možná ne. Zkrátka, u některých těch doporučených denních dávek se uvádí ta hodnota v těch mezinárodních jednotkách. U některých vitaminů to zase uvidíte v miligramech, u některých mikrogramech zase zdůrazňuji, že miligram je 10 na méně třetí a mikrogram je tedy mnohem méně, to je 10 na méně šestou mikro tedy, jo. To jsou takový ty násobný, že jo, jednotky, to už je taky dlouho, to jste to možná vlastně používali někdy v matematice, ve fyzice, ale jako považuji to za důležitý zmínit, stejně tak určitou konotaci v té farmakokinetice. Dneska si budeme zmiňovat poločas, biologický poločas, což je zase veličina, která říká, za jak dlouho koncentrace určité látky v tom organismu klesne na polovinu. Vůbec ještě nezačneme o těch vitaminech mluvit něco konkrétněji. Považuji za nutný tady trošku bazírovat na doporučených denních dávkách. Notabene u vitamínu K2, protože tam se skutečně řada lidí ani nedostane na tu doporučenou denní dávku, pakliže ho nebude teda suplementovat. U toho vitamínu D je to tedy 15 až 20 mikrogramů, tedy se uvádí, což je právě 600 až 800 mezinárodních jednotek, ale pro výraznou stimulaci imunitního systému byste měli ideálně tedy pojmout 2000 mezinárodních jednotek vitamínu D denně. Vitamin K2, tak uvádí se, že ta doporučená denní dávka je 180 až 200 mikrogramů. Na tuto hodnotu se samozřejmě zdaleka normální člověk nedostane, když bude používat tu běžnou potravu. Z této dávky uvedené u toho K2, tak pouze asi 10% populace i ve vyspělých zemích se tedy dostane na tuto hodnotu. A to zejména kvůli tomu, že tam mají nějaký režimový opatření, konzumují fermentované potraviny, kysaný zelí a tak dále. Ale to samozřejmě běžný člověk nedělá. Dneska teda budu hovořit o produktu opět Golden Nature. Považuji za ideální právě kvůli tomu, že respektuje a odráží tu synergii vitaminu D3 a vitaminu K2, což je opravdu velice podstatné a velice ideální. A je to vlastně jeden z důvodů, proč jsem se rozhodl samozřejmě pokračovat v této sérii. Je to samozřejmě spolupráce, kterou jsem již několikrát v těch videích definoval. Zaměřme se tady nejdříve na vitamin D3 a vy víte, že už jsme o něm hovořili. Tak co vás se napadá, s čím souvisí nejvíc, je tedy kalciofosfatový metabolismus, čili metabolismus vápníku a fosfátu. Dnes se mluví o vitaminu D jako o hormonu v několika důvodů. A vitamin D3, kromě toho, že skutečně na pohybový aparát má podstatný efekt, tak on má stimulační efekt na imunitní systém, protože v řadě buněk imunitního systému, ať jde o dendritické buňky, makrofágy, lymfocyty, oni obsahují nitrobuněční receptor uvnitř buněk a jako zjistilo se naprosto prokazatelně, že deficit vitaminu D, kromě teda rachitidy, vede k závažným, ale opravdu závažným imunopatologiím. Takže pak, když chcete předejít virovým infekcím horních cest dýchacích, případně prostě chcete mít imunitu v pořádku, opravdu vitamin D byste měli konzumovat.
Není to jeden konkrétní vitamin, je to skupina látek. Této skupině látek vitamin D se říká kalciferoly, je to vitamin rozpustný v tucích. Samozřejmě každý ho má zafixovaný, nebo každý, kdo o tomto vitaminu ví, že je důležitý pro mineralizaci kostí, což je samozřejmě pravda. Ten vitamin vzniká z provitaminu a vy si vzpomínáte, že už když jsme mluvili o retinolu, vitaminu A kdysi dávno, tak jsme taky zmiňovali jeho provitamin, tak stejně tak je to u toho vitaminu D. Taky je tam provitamin, máte ho v kůži přímo. Vzniká tedy z toho prekurzoru biologicky neaktivního provitaminu 7-dehydrocholesterolu, který je přítomný v té kůži. Čili si odvodíte, že hlavní zdroj vitaminu D je u vás tedy zejména ta endogenní produkce, která probíhá v kůži a vzniká tady působením záření UVB, což vlastně indukuje tu proměnu toho 7-dehydrocholesterolu. Dokonce je zajímavé, že i mnohé vyspělé země fortifikují naprosto běžné potraviny, jako je máslo, další produkty, margaríny, právě tím vitaminem D, protože zkrátka je tam velký deficit v té populaci, což se ale netýká České republiky, zvláštní. Máte i vitamin D2 například, což je rostlinná forma, ergokalciferol, čili to D2 je rostlinného původu a D3, ten cholekalciferol, je živočišného původu. On je dvakrát přeměněn na tu aktivní formu, takže to není jenom jedna přeměna, to je přeměna enzymatická. Prochází dvěma hydroxylacemi navázání OH skupiny, ta jedna probíhá v játrech, druhá v ledvinách, ale prokázalo se, že i v řadě ostatních tkání má enzymatickou výbavu právě pro tu přeměnu na aktivní formu vitaminu D3, toho cholekalciferolu, zvláštní. A funkce jsme si vlastně řekli. Je to rozvoj a údržba kostní tkáně, svalů, imunitního systému, má preventivní funkci v případě nemocí kardiovaskulárního systému a podílí se i na prevenci vzniku rakoviny, respektive kraboviny, protože latinsky je to cancero neboli krab, takže nevím, proč se tomu říká krabovina, jestli to je nějaký buranský produkt, já nevím. Samozřejmě ten vitamin D v krevním oběhu je navázán na určitou bílkovinu, která vzniká v játrech a funguje přes receptor, který ale tentokrát není na povrchu buněk, na membránách, ale je uvnitř buněk, je to nitrobuněční receptor, netypické pro některé možná. A je to tady vitamin D, VDR ho běžně samozřejmě uvidíte v různých publikacích. No a právě tyhle receptory jsou mimo jiné i na buňkách imunitního systému, jako byly ty zmíněné makrofágy, dendritické buňky, lymfocyty. Skutečně pro ten imunitní systém je velmi podstatný, abyste konzumovali ten vitamin D3 a skutečně to zařadili do toho vašeho denního režimu, do těch denních rutin. Někdo si možná jeho deficit vitamínu D představí velmi typicky na té rachitidě, což je deformita tedy dlouhých kostí. Prosím vás, velmi důležitý je se na vitamín D zaměřit v průběhu těhotenství a samozřejmě pro novorozence je rovněž velice důležitý. To chci, abyste si zafixovali, jestli se nastavající matkou. Vitamín D je opravdu důležitý. Zejména děti do 30 měsíců jsou velice rizikový právě pro ten deficit vitamínu D. A jednak oni taky nejsou právě ty novorozenci příliš často vystavováni tomu slunečnímu záření. Ono i řada populace prostě není v tak ideální zeměpisné šířce. V určitých částech té země koule prostě není ideální, nejsou ideální podmínky k tomu, aby ten vitamín D přes tu kůži vlastně vznikal. Proto ta suplementace je důležitá. Nehledně na to, že melanin tohle tlumí tu syntézu toho vitaminu D, pokud se nepletu. Takže samozřejmě potom se to liší i o různých ras. Kromě toho deficitu se u toho vitaminu popisuje hypervitaminóza, pochopitelně, která tkví tedy v riziku zejména hyperkalcémie a z toho odvozených různých klinických obrazů ukládání vápníku do tkání, kde teda nemá co dělat, jako jsou cévy, srdce, ledviny. Kalcifikace zvápňatění těch tkání potom narušuje tu jejich základní fyziologickou funkci a samozřejmě potom se ta patologie může projevit i velmi teda významným způsobem. A případně si myslím, že právě nejčastěji k té hypervitaminóze dochází právě u těch novorozenců, kde se nevychytá úplně ta suplementace při nesprávné prevenci té rachitis. Ještě méně známější vitamín než vitamin D3 je rozhodně vitamin K2 nebo skupina vitaminů K. Je to rovněž skupina vitaminů, které jsou rozpustné v tucích. Pro vás je zejména nutný uvažovat nad vitaminem K2. K3 je syntetická forma, pak je vitamin K1, filochinon, který se tedy zejména účastní koagulačních procesů, ale o tom dneska nebude řeč, protože my se budeme mluvit o vitaminu K2. Který má ještě několik dalších forem, podle toho, jestli jde o krátký řetězec nebo dlouhý řetězec. A to potom poznáte jako další prostě přívlastky, jako je MK4, případně MK7, 8, 9, 10. MK7 je potom forma s dlouhým řetězcem, ale to samé i 8, 9, 10 má taky dlouhý řetězec.
To je tedy z pohledu mého, jako z pohledu chemika, případně něco pro vás. Vitamin K2 je rozhodně nezbytné suplementovat. Řada lidí se prostě nedostane ani na tu doporučenou denní dávku, která je stále ještě diskutabilní. Je důležitý zejména pro zdraví kostí. Oni ty funkce jsou velice podobné, jako ten vitamin D3. Je nezbytný pro zdraví kostí, srdeční tkáně a účastní se i prevenci nádorových onemocnění. V té normální běžně dostupné stravě je ho nedostatek. On je zejména snad v různých sýrech, ve fermentovaných potravinách, ale stejně i tak ho doporučuji prostě suplementovat, aby se dostali na tu doporučenou denní hodnotu. Ono to není jako jen tak pro srandu, protože vitamin K2 není vůbec známým vitamínem, řada lidí o něm vůbec neví a když už něco suplementuje, tak hlavně takový to sprafanovaný C-čko. Ale domnívám se, že zvážit ještě vitamin D3 a K2 ještě v té synergii a proto taky doporučuji ten produkt, který začínám právě používat, tak právě proto byste se nad tím měli zamyslet a o to více možná právě v této pandemické situaci. A nehledě na to, že v porovnání s tím souká jedničkou, který je v listové zelenině například a účastní se právě těch koagulačních procesů, tedy procesů srážení krve, tak ten nemusíte suplementovat už třeba z toho důvodu, že ho většina lidí opravdu své potravy dostane v té doporučené denní dávce. Ale ta K2, tak to je teda složitější situace. A nehledě na to, že má i jako v tom organismu zcela odlišné funkce od vitamínu K1. Řekněme tedy, že vitamin K2 vytvářejí ve zdravém střevním prostředí bakterie, takže je to produkt bakterií, které jsou tedy ve vašich střevech. Nejdůležitější funkcí, které jsou tedy dosti podobné tomu vitaminu D3, je především zajištění tedy pohybu vápníku v lidském organismu, což je proces, který je ovlivňován řadou hormonů a tedy i vitaminů. A je to proces, který je životně důležitý. On podporuje ukládání vápníku v kostech a v zubech, to je velmi důležité, ale zároveň tento vitamin, ten vitamin K2, odstraňuje nebo napomáhá odstraňovat vápník z míst, kde je k ničemu nebo kde naopak škodí. To jsou zejména tedy stěny tepen, artérií, zabraňuje tedy arteriální kalcifikaci. Tento vitamin zároveň ale aktivuje bílkoviny, proteiny, které kontrolují buněčný růst a účastní se tedy v prevenci nádorových onemocnění nebo nějakých neoplází, dejme tomu. Když máte nedostatek toho vitamínu K2, tak se projevuje především tím, že nedochází k aktivaci těchto předmětných bílkovin. Těch bílkovin, které tedy ukládají vápník na správných místech, tam, kde to je žádoucí. Následkem nedostatku vitamínu K2 naopak může být právě ta kalcifikace nebo ukládání vápníku v místech, kde to není potřeba, kde to je nebezpečné. Naopak právě deficit vitamínu K2 spočívá i v tom, že dochází k nedostatečnému ukládání vápníku v kostech, v zubech. A pak máte i potom vyšší riziko vzniku osteoporózy. Proč je dobrý tento produkt zvážit, proč si ho koupit, je to zejména ta synergie těchto dvou vitaminů. Ty funkce, jak jsme si vyjmenovali poměrně podrobně, jsou velmi podobné, ale doplňují se a napomáhají si. Zkrátka tyto dva vitamíny opravdu, když už chcete konzumovat Dčko nebo Kčko, tak nikdy ne jednotlivě. Víte, že u D3 je to prostě rezorpce vápenatých jontů a fosfátu ze střeva do krevního oběhu a vitamin K2 tomu potom dopomáhá tím, že on dopravuje ten vápník do těch správných míst, do těch cílových tkání například a brání právě kalcifikaci například těch cévní stěny. Máte tam vlastně formu MK7, až budeme podrobně mluvit o vitaminu K, tak si zmíníme, co znamená to MK. Ale MK7 je tam proto, nebo proč je to vlastně důležitý, proč tam je ten MK7, ta forma vitamin K2 MK7. Pro vás v tuto chvíli je důležité vědět, že biologický poločas té MK7 je 70 hodin, což znamená, jak jsme si říkali, co to je biologický poločas, že oproti ostatním formám vitaminu K, které jsou v řádu těch biologických poločasů opravdu jenom několik hodin, tak 70 hodin máte k dispozici vlastně velmi, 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 velmi účinnou látku formou vitamínu K. Takže vlastně snad chápete, že když dochází k této kooperaci těchto dvou vitamínů, že je opravdu důležité, ale prosto se myslím nezbytné je mít opravdu v jedné té kapsly. Ty dávky, které jsou v tomto produktu, jsou dostačující, zejména u té D3 dochází k účinné stimulaci imunitního systému. A zmiňuji to tady právě proto, že i ten organismus vám bude vděčný, když budete tyto vitamíny, zejména K2, suplementovat. Mluvím o to, protože to jsou sloučeniny, které například já považuji za velice nutné
a zejména nejenom kdyby byl koronavirus, ale prostě chřipková sezóna. Vám se možná může zdát, že chřipka zmizela vlastně s příchodem koronaviru, protože to pomáhá imunitě, ale pomáhá to prostě pohybovému aparátu, pohybovým tkáním a domnívám se, že prostě pro futuro řada lidí prostě bude chtít tyto vitamíny suplementovat a nebude se zaměřovat prostě jenom na ten celaskon nebo vitamín C. Samozřejmě v té kapsle máte i omega-3 nenasycené mastné kyseliny. Už jsme o nich mluvili v rámci rybího tuku. Je tam vitamin E, což je velice, velice, velice důležitý antioxidant, který také bude mít pravděpodobně svoje speciální video. Z mé strany je to zatím všechno v rámci tohohle z toho uvedení. Zmínil jsem to, co jsem považoval za nutný právě pro ten začátek. Hlavně jsem zdůvodnil, proč byste měli používat v kombinaci tyto vitamíny, proč jsou důležité a skutečně jejich funkce je neznámá a domnívám se, že pro řadu z vás bude benefitní. Bylo pro dnešní video všechno a budu se těšit vlastně v neděli. Teď jsme si vlastně dali sérii nebo režim videí, kdy vlastně budete mít video každou středu a každou neděli. Co považuji za nutné ještě zmínit, pokud to stihnu a nevypne se mi opět změnit ta kamera, je to, že vzhledem k tomu, že se z YouTube a ze sociálních sítích postupně začíná stávat zdroj mých příjmů, zvažuju tedy založení Buy Me a Coffee, případně Patreonu. Chtěl bych zmapovat ten zájem o tohle z té platformy, kdo byste tam mě chtěl podpořit, tak jestli mi budete psát komentář, zkuste tam zároveň připojit to, zda byste zvážili podporu na těchhle z těch platformách, jako je Buy Me a Coffee a nebo Patreon. A to by bylo opravdu asi už všechno. Tuhle tu informaci po vás opravdu potřebuji vědět, jestli jste nakloněni podpoře na Buy Me a Coffee, případně Patreonu. A skutečně budu se těšit příště, takže jak to je, zvoneček, odběr, sdílení, čus.